se líbí tady to nového videa. Jak pak se máme, co poděláme, jasně, že odpočíváme, oh je. Dáme si Overwatch. Je. Co říkáte na poslední update? Já nic nevím, jakou bude zlatou. Nepojdi, tak. Až na ten map plus, jak se mi líbí. Cache. Dlouho jsem neviděl cache. No, to co mi trvala, mi ding ding dong. Rozpomeň to lajkovat, odbírat, komentovat. Nejlíp šerovat, ať to vidí co nejvíc lidí. Oh je. Pokud teď to bude tamhle to týka, tak má dost nevím, jestli to. Incendiary out. Incendiary. Teď se netočí, ale má vol. WTF moment. Vy jsi vzal spíš to AKčko, chlapec. Buď skýpe, chmaj hex do porky, guys. Why does that shoot people? Throwing a grenade. Throwing a grenade. Čekáš, víme, že máš hacky, nedělej. Že non-stop a fuck a... Ten pocit, když si musí zapnout zbylý hacky, aby jsem se zabil. S tím, já počkám na další. Ale vybíráš.
OK, 3 proti 5. Better cheater win, to tak vypadá. Už better cheater win. Tak říkám better cheater win. Better cheater win. Nemusím ani čekat, už jsou dva jenom, jo. Ten UCTček vypadá, že byl Rage Cheater. Prostě Better Cheaterin. Better Cheaterin. Děk za sledování a u dalšího.